V narážce na prezidentův bonmot o tom, že jen idiot nemění své názory, byl jasný. Některé názory mění jen člověk bez charakteru, řekl. A myslí si, že marxistické myšlení je vlastní i současným politikům. Historik zabývající se politickými, hospodářskými a sociálními dějinami střední a východní Evropy a Balkánu přednáší na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a Technické univerzitě v Liberci. Spolupředseda Československé komise historiků profesor Jan Rychlý je mým dnešním hostem. Vítám vás, pane profesore. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Jste se svěřil, pane profesore, že jste byl na části dovolené v Rusku. Současně teď tam probíhá to, co tam probíhá. A já se vás ptám jako historika. Jak to na vás působí celé? Já jezdím do Ruska teď každý rok a jezdím tam rád, protože jsem velkým obdivovatelem ruské kultury a svým způsobem, jestli se to dnes vůbec smí ještě říci, mám Rusko rád. Na druhé straně vždy jsem říkal, Rusko je něco jiného než zbytek Evropy. Masaryk svou asi nejznámější ve světě práci Rusko a Evropa založil na studiu ruské filozofie a ruské literatury. Já to zakládám na studiu ruské historie. Je to příliš velká země, kde byly na jedné straně jistě vlivy evropské, zejména od začátku 18. století, ale na druhé straně silné vlivy asijské, mongolské, tedy tatarské, to přechází kontinuálně. A já si myslím, že Rusko nikdy nebude mít takový společenský řád a politické uspořádání, jako má střední a západní Evropa. Ale podle mého názoru to není ani nutné. Ale jinými slovy říkáte, že tam nikdy nebude taková ta svoboda toho západního střihu? Je to tak dobře? Já bych to řekl asi tak. Nikdy to nebude demokracie tak, jak ji rozumíme ve střední a západní Evropě nebo v oblasti euroatlantické civilizace. Samozřejmě to, co dnes vidíme v Rusku, je víceméně autoritativní režim. Dal by se přirovnat k tomu, co Adam Michnik, polský publicista, historik, šéfredaktor vlivného liberálního deníku Gazeta Wyborcza, označil kdysi jako demokratura. To znamená režim, který navenek má charakter demokratického státu, jsou tam demokratické parlamentní instituce, ale ve skutečnosti vše je řízeno z jednoho centra prostřednictvím nějaké silné osobnosti. I ve východní Evropě jsme měli takové režimy, třeba Slovensko za Vladimíra Mečiara. V meziválečném období to bylo zcela běžné, Polsko za Pilsudského. To je asi dnešní Rusko Vladimíra Putina, jak já to vidím. Jistě to není vzor, který bychom tady chtěli následovat. Na druhé straně já uznávám, že přes všechny nedostatky a přes to, co se dnes v Rusku děje, rozhánění demonstrací, zatýkání demonstrantů, přece jenom Rusko je asi nejsvobodnější, pokud to bereme od doby Petra I., protože nedělejme si iluze, to není bolševický režim, který by byl v Rusku nesvobodný. Před bolševickým režimem, kromě těch 6 měsíců prozatímní vlády od únorové do říjnové revoluce, nebyla svoboda v Rusku nikdy a z tohoto hlediska je pořád ještě dnes v Rusku více svobody, než bylo kdykoliv v 20. století. Stačí to, co říkáte, k tomu, abyste pochopil některé naše proruské politiky? Já naše proruské politiky nechápu, protože oni směšují několik věcí. Jedna věc je vnímání Ruska jako velmoci. Rusko bylo velmoc a Rusko bude velmoc. To každý skutečný politik musí brát, jak je. Rusko vždy bude chtít mluvit do evropských poměrů a já vidím řešení v tom, že najdeme nějaký modus vivendi, jak a do jaké míry se Rusko na evropské a světové politice bude podílet. Dopředu říkám, že to nemůže být tak, jak si to představují Rusové, že to bude návrat k rozdělení sfér vlivu po roku 1945. Já otevřeně s tím ruským přátelům říkám, druhá světová válka už dávno skončila a její výsledky už neplatí. No, Ale na druhé straně musíme jasně říci všem politikům a musíme jasně říci Rusku, Česká republika je součástí západního světa, proto chce a musí být součástí euroatlantických struktur, především NATO
a Evropské unie. Ten, kdo toto spochybňuje, já nechci nikomu sáhat do svědomí, tak buď to říká z vlastní hlouposti, to je ten lepší případ, anebo to říká za cizí peníze, což je ten horší případ. Kdo z našich politiků patří do té či oné kategorie, to tady nechci rozvíjet, k tomu nejsem oprávněn a nechci se pouštět do spekulací. Myslíte si, pane profesore, jen stručně, prosím, že Rusko je dneska nebezpečné? Já si myslím, že Rusko není nebezpečné v tom smyslu, jako byl nebezpečný Sovětský svaz. Nemůže provádět globální politiku, nemůže rozpoutat třetí světovou válku. Je nebezpečné v tom, že celkem logicky, ale to platí pro každou velmoc, se snaží získat zpátky vliv v těch oblastech, které patřily k Sovětskému svazu. Tady je třeba jasně Moskvě říci, že jakkoliv třeba psychologicky nebo lidsky to můžeme chápat, tak politicky je to neprůchodné a no tak s Krymem to vyšlo, ale že? Nemůžeme to tolerovat. Pochopitelně Rusko je nebezpečné a je vnímáno jako nebezpečné v baltských státech, protože Rusko vnímá a vždy vnímalo od 18. století toto území jako součást své sféry vlivu a svého impéria a je vnímáno jako nebezpečí na západní Ukrajině, která na rozdíl od východní Ukrajiny vždy Rusko vnímala jako jakýkoliv jiný slovanský stát, k němuž nemá nějaké zvláštní vztahy. Ne, ale pro nás mě jde v České o to, jestli republice momentálně nebezpečí nepředstavuje, ale nikdo nemůže vědět, jasně, jak to bude jasně. Za 10 nebo za 20 let. Už poslední otázka k Rusku, mě jenom by zajímalo, jestli si myslíte, že to, co Moskvě prošlo s Krymem, takže bude zkoušet dál, samozřejmě někde, kde by nekoukali vojáci Severoatlantické aliance přímo, protože jsou tam třeba v těch pobaltských státech rozseti, aby mohli je případně bránit nebo pomoci bránit. Ale je tohle ruská metoda rozšiřování vlivu? Já mohu říct jen svůj osobní názor. Nemyslím si, že by Rusko zkoušelo udělat v Pobaltí to, co udělalo na Krymu, protože to přece jenom jsou historicky, je to rozdílná situace. Krym byl Ruskem anektován už za Kateřiny Veliké a byl vždy vnímán jako součást Ruska v té ruské národní paměti, podobně jako je jako součást širšího ruského prostoru vnímána Ukrajina. V Pobaltí, kde jsou vojska NATO, já si myslím, že v Moskvě si uvědomují, že prostě tato území jsou ztracena. Byť to nemusí znamenat, že se tam nesnaží pronikat nějakým jiným způsobem. Dnes je doba technologií, doba hybridních jaksi válek, kybernetických útoků. Nepředstavujme si útok, jaksi v tom klasickém slova smyslu, že tanky a pěchota se dají do pohybu a budou obsazovat nějaké území. To se dá provádět mnohem sofistikovaněji ekonomickým pronikáním, politickým pronikáním, získáváním politického vlivu prostřednictvím politických stran hnutí. Tady je široká skála možností. V tom druhém smyslu nepochybně toto v Pobaltí nejenom, že se může stát, to se už děje. To je každodenní chléb. Tak nejen v Pobaltí, že? Ale já jen připomenu, že mým hostem je profesor Jan Rychlík, historik. Já teď udělám velký skok od Ruska k nám. Vy jste tu větu o marxistickém myšlení, které je vlastní současným politikům, řekl před 7 lety. A já se ptám za těch 7 let, jestli je těch politiků, kteří takhle myslí, víc nebo míň. To je těžká otázka a já se přiznám, že nevím. Mně se to zdá, že je jich pořád stejně. Co to znamená? To je základní předpoklad marxistického myšlení, je, že vše určuje výroba a materiální statky. Ale my v historii víme, že to tak není. Důležitá je idea a myšlenka. Například vždy dávám takový příklad mojim studentům. Rozpad Rakouska-Uherska z hlediska tedy marxistické teorie nevysvětlitelný. Češi se nikdy neměli ekonomicky tak dobře, jako právě v Rakousku-Uhersku. Vznikem Československa nezískali nic ekonomicky. Čili jinými slovy, pane profesore, říkáte, že třeba například prezident Zeman, který stále upřednostňuje a říká to velmi zřetelně ekonomiku, ekonomické vazby před něčím jiným, tak je napůl marxista. To je právě pozůstatek toho marxistického myšlení.
že v první řadě se díváme na ekonomiku a myslíme si, že když vyřešíme ekonomické otázky, takže vyřešíme záhady tohoto světa a že nastane ráj na zemi, ale není to tak. Politika vždy byla určována i mnoha jinými faktory a já dokonce tvrdím, že v rozhodujících momentech historii euroatlantického prostoru, já nejsem specialista někde na Japonsko nebo na centrální Afriku, ale myslím si, že i tam to bude stejné. Měli čistě politické a ideové pozadí. Ekonomika stála na boční koleji, byť to samozřejmě neznamená, že upadneme do opačného extrému a že říkáme, že ekonomické faktory vůbec neovlivňují vývoj. To ne, jasně, by bylo mylo. Jasně, ale řekněte mi tak výrazným představitelem toho, alespoň částečně marxistického vidění důležitosti věcí, řekněme, je podle vás prezident Zeman a kdo ještě v této zemi? No tak nepochybně Andrej Babiš jako premiér. Ale v čem já to vidím? Podívejte se na vztah k Evropské unii. Pořád se řeší, jestli je to pro nás výhodné nebo nevýhodné. Ale to není otázka ekonomické výhodnosti nebo nevýhodnosti. Evropská integrace nevznikla z ekonomických důvodů. Ta vznikla z důvodů čistě politických, aby už v Evropě se nemohly opakovat války. Protože první i druhá světová válka ukázala, že není možné v Evropě narýsovat takové hranice, které by uspokojily všechny národy. A že není také řešení opírat se o národní státy, protože nikdy nebudeme mít takový stav, aby všechny národy v Evropě měli své vlastní státy. No ale zdá se vám, že nějaký vrcholový politik tuhle tezi říká nahlas? Protože mně se zdá, že všichni mluví o tom, kolik sem přiteče dotací a kdo bude naším eurokomisařem a tak dále, eurokomisařkou v našem případě, ale že by někdo řekl, přestaňte už počítat, protože to není jenom o tom. Takového politika právě nemáme a je to škoda. Já se přiznám, že když si mám vybrat mezi současnými politiky, tak... Tápete. Tápu. Protože jestliže například pan ex-prezident Klaus hovoří jaksi o tom, o návratu od Evropské unie k Evropskému hospodářskému společenství, že by to byla jenom jakási dohoda státu o volném obchodu. A jestliže to po něm jiní, chtěl bych říct si, možná méně vzdělaní, nebo tedy méně zkušení politici, z některých těch nově vyrostlých politických uskupení, jako je třeba SPD, opakují. A tak si musí být vědomi toho, že bez politické integrace, která musí mít jasné možnosti řídit a poměrně silné, ekonomická integrace není udržitelná. Samotná smlouva mezi státy negarantuje vůbec nic, pokud není futrována nějakou reálnou silou. Evropská unie, která by byla pouze celní unií, by fungovala jenom do první hospodářské krize, protože potom samozřejmě by vznikly celní bariéry. Žádná smlouva, pokud tady není moc, která by vynutila plnění této smlouvy, netrvá věčně, protože smlouvy platí jenom tehdy, pokud platí podmínky, za kterých byly uzavřeny. To je zásada mezinárodního práva, rebus sic stantibus. Vy máte pocit, že v dekádě EHS nefungovala ta spolupráce, nebo co na ní? V dekádě EHS ještě to nebyla ani celní unie, to byly dohody o vzájemných preferencích na určité komodity. Nejprve tedy víme, že na uhlí a ocel. A kromě toho těch států bylo málo, bylo jich 6. Ale od počátku ta myšlenka zásadní byla, že to je politická integrace. Ale protože byla zde zkušenost z meziválečného období, že tam, kde jsou protikladné ekonomické zájmy, se politická integrace vytváří dost těžko, tak bylo řečeno dobře, musíme současně také udělat integraci ekonomickou. Ale ta myšlenka Schumanova a jiných tedy zakladatelů evropského projektu Jean Monnet byla od počátku, že jde o integraci politickou. Tehdy se otevřeně mluvilo, nikoho to neuráželo, že budujeme Spojené státy evropské. Každý, kdo si s tím dá tu práci a přečte si noviny z počátku 50. let, tak to tam najde.
No, ale když tenkrát... to dnes je to téměř... No právě to chci říct. Tenkrát, něco takového říct. Tenkrát to bylo trochu sci-fi a nikdo přesně nevěděl, co si pod politickou integrací má představit. Zatímco dnes po letech zkušeností s tím, jak to funguje, tak to vidíme, každý z nás to cítí, vidí už v praxi, co to přináší. A prostě mnoho lidí s tím není spokojeno, no. Nikdy nebude situace, aby všichni byli spokojeni se vším. To je stav, o kterém vám tedy mohu říci na 100%, že nikdy nenastane. Ano? Jsou dvě věci, které jsou jasné. Že všichni zemřeme, byť třeba někteří tomu subjektivně nevěří, a že nenastane stav, kdyby všichni lidé byli spokojeni. Ale my se musíme ptát, jaké jsou tedy alternativy. Takzvaný národní stát, který bude svrchovaný, to je v 21., respektive 20. a 21. století iluze. Nic takového neexistuje. Česká republika, ani předtím Československo, nikdy nebylo jinak svrchované, než pouze na papíře. Říká... Malé státy svrchované prostě nejsou, protože podle principu práva silnějšího, a to je zásadní motiv mezinárodních vztahů, byť v žádné učebnici to nenajdete, prostě jsou podřízeni ve svém rozhodování těm státům větším. Takže i takové Švýcarsko... Je to jenom hra na svrchovanost, kterou má Švýcarsko? Švýcarsko má tu výhodu, že je neutrální od doby Westfalského míru, čili od roku 1648. A lidé jsou k tomu vedeni. Na to, abychom tady žili jako ve Švýcarsku, nám chybí to hlavní. Je tady málo Švýcarů. Říká profesor Jan Rychlík, dnešní host Osobnosti Plus. Když jste tak hezky kontroval, a to bylo teprve loni, na toho Miloše Zemana, jak už jsem to řekla v úvodu, některé názory mění jen člověk bez charakteru. Ale tak mi řekněte, které názory, jak rozliší člověk názory, které by měl držet a které může změnit? Já uznávám, byť asi to, co teď řeknu, se nesetká se všeobecným souhlasem, že každý politik musí mít určitou pružnost názoru, aby mohl reagovat na novou situaci, protože není možné vymyslet takovou koncepci, která by pamatovala na jakoukoliv situaci. Uznávám tedy nutnost určitého pragmatismu, ale každý politik by měl mít nějakou hlavní linii programu, které se drží, a od ní neodstupovat. Pokud tak činí, tak potom už to není pragmatismus, ale oportunismus, politikaření. A je otázka, do jaké míry takový politik je vůbec politikem. Jestliže takový politik tímto způsobem mění názory zásadně, tak... No, zjevně myslíte, že Miloš Zeman takhle zásadně ty názory mění, a já se ptám, v čem například? No, já jsem nemluvil teda mimochodem konkrétně nyní o Miloši Zemanovi, ale například právě jeho vztah evropské integraci se začíná měnit poměrně výrazně v poslední době. Možná, že ne všichni si toho všimli. On byl velkým oponentem Václava Klause při evropské integraci. V poslední době vidím, že jeho nadšení pro Evropu značně ochablo. Pak je tady samozřejmě také ta otázka vztahu k Rusku. Já rozhodně nejsem žádný rusofob, to jsem řekl už v úvodu. Ale naše stanovisko musí být svým způsobem jasné. Chceme mít samozřejmě s Ruskem dobré a korektní vztahy. V konec konců, upřímně řečeno, i kdybychom je neměli, tak Rusku to bude jedno, protože pro ně nejsme rovnocenný partner. Čili to je žádoucí. Ale musí tady být nějaká zásadní linie, že řekneme odtud potud. Ale jinak samozřejmě nedá se říci, že já bych nějakým zásadním způsobem tak si zpochybňoval, abych tak řekl, morální integritu prezidenta Zemana. Jenom vidím, že to, co říkal před 10 lety, se poněkud odchyluje od toho, ale co říká a hlavně, co dělá nyní. Ale abychom byli přesní, pane profesore, vy jste řekl, že některé názory mění jen člověk bez charakteru. A tak jinými slovy říkáte, mezi takové lidi patří Miloš Zeman. Teď jste jmenoval ten případ. Takže a zároveň říkáte, že nespochybňujete jeho morální integritu, tak jsem zmatena. No, víte,
já přece jenom jsem člověk staré školy, který má určitou úctu k hlavě státu, byť říkám, že tuto hlavu státu jsem nevolil v žádných volbách, ale já se přiznám, že mě jako proti srsti někomu nadávat, protože prezident reprezentuje úřad. Ale jak jsem řekl, tedy nejeví se mi jako charakterní, jestliže člověk za... Ono to je víc než 10 let, Zeman je v politice od vlastně už 30 let. Svoje názory mění tedy, řekněme, radikálním, zásadním způsobem. Ale když jsme teď mluvili o konkrétním politikovi, tak si neodpustím ještě vzpomínku na to, byli jste to vy, jak jste reagoval na to, když lidé diskutovali o Andreji Babišovi a vy jste té z roku 2014 nebo z nějaké, já to tady možná někde mám, ale podstatný je ne, že kdy to je, podstatné je ne, že kdy to je, ale co jste řekl? A vy jste řekl, že v souvislosti s Babišem, že vás to, co dělal kdokoliv před 25 lety, nezajímá. Aha, už vím, ano. To mě přišlo tak, rozumím. Historik řekne, že co někdo dělal před 25 lety, ho nezajímá. Jak je to možné? Podívejte se, jako historika mě to zajímá, ale jako voliče v konkrétní historické situaci ne. Já mám asi takovýto přístup. Každý přestupek nebo přečin, než kvůli zločin, jestliže uplyne určitá doba, tak se promlčuje. Jestliže za promlčení vraždy je stanovena naším trestním řádem doba 20 let, tak to, že pan Babiš spolupracoval se státní bezpečností, což prosím nás není třeba složitě dokazovat, jestliže byl na tak exponovaném místě v zahraničí jako pracovník podniku zahraničního obchodu, tak s ní prostě spolupracovat musel. A tomu já nemám za zlé, on si musel vybrat. Buď budu pracovat v zahraničním obchodu. No ale jako voliče vás to nezajímá. Jako tady. Voliče jak v roce, já jsem ho také nevolil samozřejmě, ale jako voliče v roce 2019 mě toto nezajímá, protože je to příliš dávno, tak jako mě nezajímá, jestliže pekař, od kterého kupuju chléb, byl před 20 lety trestán za krádež. Mě zajímá, jestli těch 20 myslíte, let se choval řádně. Jasně, myslíte, že je to srovnatelné? Myslím, že to je srovnatelné. Já jenom protože... pro zajímavost, jestli můžu, protože s vámi tenkrát polemizoval hodně Petr Placák z Lidovek a napsal, demokracie je založená na bezpodmínečném respektu k lidským právům, útok proti nějaké osobě kvůli jejímu politickému či náboženskému přesvědčení nebo kvůli jejímu původu či příslušnosti k nějaké minoritě. Navíc útok, který je vedený a organizovaný státem a jeho institucemi, je útokem na samé základy západní civilizace. To jsou ty útoky, které vedla STB. Proto jsou takto založené trestné činy páchané v rámci zločinného režimu nepromlčitelné. Já bych chtěl říci, že s panem Placákem nesouhlasím. Polemizovali jsme víckrát a to, co říká, je totální nesmysl, protože samozřejmě spolupráce se státní bezpečností není válečný zločin, který je nepromlčitelný. Nikdo nemluví o válečném zločinu, ale jde o to, jestli jste si absolutně jist, že když kdokoliv spolupracoval před x lety se státní policií tajnou, tak že je nevydíratelný, že nemá sklony tímto způsobem ujíždět za jakéhokoliv režimu, že není spolehlivý lídr země, abych tak řekla. To jsou věci, které vás netrápí? To jsou věci, které v této situaci mě až tak netrápí, protože vím, že jsou jiní lidé, kteří spolupracují s tajnými službami jiných států a jsou stejně tak vydíratelní. Není demokratická tajná služba, jak jsem si přečetl v novinách, to je nesmysl. Tajná služba jakéhokoliv státu ze své podstaty, tak jako armáda jakéhokoliv státu ze své podstaty, nikdy není demokratická. Ale snad jako tajná služba nemůže být úplně demokratická, ale jde o to, jestli vy opravdu... Je to vojenská organizace. Počkejte, jasně, ale vydáváte rovnítko mezi tajnou službou totalitního státu a tajnou službou demokratického státu. Jde o to, k jakým cílům v konkrétní... situaci slouží. Ale CIA americká se podílela na špinavých převratech v Jižní Americe. Ačkoliv je to jistě tajná služba demokratického státu, spolupráce s takovouto službou v konkrétní situaci, třeba někteří důstojníci před Pinochetovým převratem v Chile, také bych morálně nemohl
Já s váma souhlasím, ale nejsou to tajné služby totalitních států, které přestupují veškeré hranice? Jakékoliv tajné služby přestupují hranice. Možná to znamená, že výrazně, opravdu vidíte tam to rovnitko. Mně tohle to nevadí, říkám osobně. Samozřejmě, vadilo by mě to, kdyby se psal rok 1990. Ale nevadí mě to po 30 letech, kde máme úplně jiné problémy. Babiš mě vadí z úplně jiných důvodů. Tak, v jedné ale, větě. To, že spolupracoval před 30 lety. Já vám mohu dát jeden konkrétní příklad zase, jestli mohu tedy, a jestli na to máme čas. 20 vteřin. Tak to už na to nemáme čas. Dal bych vám jeden příklad. Ne, ale nemůžete říct v jedné větě, co vám vadí na Andreji Babišovi. Ach tak, no, mě na Andreji Babišovi naprosto vadí právě ta bezkoncepčnost. Jak on si představuje, že bude, jaký je cíl, jaká má být Česká republika? Kde budeme stát? Profesor, to mě tam chybí. Profesor Jan Rychlík, historik, byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Díky, že jste přišel. Rádo se stalo, děkuji. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.